Hogy adjon? Fábra, Frankisek, Serezó-Ferencek. Ale chvádat elop, přezobír dvě nohy. No, tak, tak, tak. Švihni nohou dozadu, přezobír dvě, co tam vymýšlíš, Aďo, koučí. Pojď do haráj. Tatami jedna, závase, Kaňa Brzica, zvítězil Kaňa na Ipon. Ady, nemůžeš to dělat na dvou, to musíš dosáhnout. Pojď do haraj, Goši. Pojďme. A to dozadu to určitě to samé. Přes obě dvě nohy, co tam se klátíš? Pracuj tu zem. Pan nemůže chodit dál tady. No, on ani netrvá. Pojď nahoru. Aďo, tak nástup. Haraj, Goši. Goši Gurumu, pojďme. Přetočuj. Přetočuj. Vrás na tu prdel. No. Ustojíš, ustojíš. Pojď dozadu, ouči gary, když se tam zasekneš. Nebo na to kouči, ale pojď. Z vrchu. Uchop. Bojuj o to. Nelez za ňou, za sebou. A teď, nastupuj. Pojď, pojď, zašlapni. Dozadu. Aňo, co ty ruce, pro boha, zamer. Z vrchu, pojď si pro ten úchop. Haraj, Goši, dozadu, kouči, Gary, pojď. A drž to tam. Toč se, furt se toč, toč se k ní. Toč se, potání, tisko to možná. Ještě. Pojďme. Nenech se tak, nemůžeš se tak nechat chytnout. A otoču tam. Pojď do škrcení, pojď. Pojď si proto. Aďo, dopředu, dozadu. Pořádný úchop, pořádný úchop. Pořádný úchop z vrchu. Bacha, a teď přes obě dvě nohy. Dotoč to, dotoč to. Vytáhni nohu, zablokuj, vrch si zablokuj, utekla ti. Přetoč se na ní. Zablokuj si ten vršek. Pojď to zkusit. Ne, on jde tady, ne. Tam je to všecko přesně. Aha. A první, ouček do, dozadu, pojď. Tatami 2, mladší žáci do 55 kg, Luhoš Hynek, Hranice a Orlovský Šimon, Uherský Brod. Tatami 3, utkání Horňáková Papilová, zvítězila Horňáková a Ipon.